Dobrý den. Jistě už jste viděli několik spotů, videí, navštívili pár přednášek, kde jste zjistili, co je to kyberšikana, co je to šikana. Co se ale dozvíte tady v tomto videu? Na úvod si řekneme pár informací a poradíme vám, jak navýšit prevenci u vás na škole a dáme vám několik tipů, jak postupovat, pokud si jednou budete kyberšikaně čelit tváří v tvář. Na úvod si pojďme jasně specifikovat, co je to kyberšikana. Kyberšikana musí splňovat několik kritérií. Samozřejmě celé tohle jednání se odehrává na internetu. Jedná se o opakující se jev, takže když vám jednou někdo nadává na internetu, není to ještě kyberšikana. Je jasně nastavená nerovnováha moci mezi agresorem a obětí. Agresor má jednoznačný úmysl oběti ublížit a oběť jeho jednání vnímá jednoznačně jako zraňující. Někomu se může zdát, že šikana a kyberšikana je v podstatě totéž, nebo že jdou ruku v ruce, navzájem se doplňují. Kyberšikana ale nabízí množství takových záludností. Pojďme si je uvést. Jako první tady máme obtížnou rozpoznatelnost. Oběti šikany často mají známky fyzického násilí. Oběti kyberšikany nikoli. Žádné modřiny ani jizvy. Musíme akorát sledovat změny v jejich chování. Kyberšikana probíhá kdykoliv. Zatímco oběti šikany mohou mít pocit, že od šikany mohou utéct, mohou se schovat do bezpečí a věřit, že tady útočníci na ně nemohou, tak oběti kyberšikany nikoli. V momentě, kdy zapnou počítač, mobil, musí znovu a znovu čelit dalším a dalším útokům. Dále tady máme pocit anonymity. Útočník má pocit, že je v bezpečí, že ho nikdo nedohledá, protože se schovává za obrazovkou nebo dokonce pod falešnou identitou. Navíc nemá přímé spojení s obětí, takže neví, jaký efekt mají jeho útoky. Což mu může dát pocit, že své útoky může dále stupňovat a stupňovat. V neposlední řadě si pojďme uvědomit jednu velmi důležitou věc. V momentě, kdy se na internet nahraje příspěvek, fotografie, video, tak už není cesty zpět. Můžeme se samozřejmě pokusit to odstranit, ale nikdy nevíme, kolik lidí si to za velmi krátký čas dokáže stáhnout. A když máme pocit bezpečí, že už je to celé za námi, může se to objevit znovu a znovu. Což nahrává další problematice. Kyberšikana často může začít jako velmi nevinný žert. V momentě, kdy se nějaký příspěvek, video, fotografie začne sdílet, začne se rozširovat po internetu, můžou se na to navalovat různé nenávistné komentáře a další negativní reakce a takovým způsobem se hloupý žert může proměnit v kyberšikanu. Nyní si pojďme sdělit, co můžete vy, jakožto pedagog, udělat v rámci prevence pro vaši třídu. Samozřejmě s nimi mluvte o používání internetu. Upozorněte je na to, že internet je prostředí anonymity. Tedy je dost pravděpodobné, že tam narazí na někoho, kdo bude lhát nebo podvádět. Samozřejmě Jím kletíte na srdce, aby nezdělovali žádné své osobní informace, jako je například adresa trvalého bydliště, hesla k různým osobním účtům, důvěrné informace, osobní fotografie. Žáci také na internetu používají různé služby. A každá služba má jasně definovaná pravidla, takže v momentě, kdy se žák ocitne v nějakém ohrožení, může si snadno ověřit, jestli to jednání je v souladu s pravidly, anebo proti nim. Zároveň se také dozví, co udělat, aby se tomuto jednání zamezilo. A samozřejmě, co ještě pro žáky můžete udělat, je pracovat na příznivém klimatu ve třídě a podporovat žáky ve vzájemné empatii. Co ještě můžete udělat v rámci prevence na úrovni celé školy? Zaveďte do školního řádu pravidla pro používání výpočetní techniky a mobilních telefonů. Informujte žáky o listině práv na internetu. O této listině by měly být informováni i rodiče. Například vyvěšením této listiny na webové stránky školy. Instalujte a využívejte software, který umožní vyučujícímu sledovat v rámci výuky, co žáci na své ploše dělají. Nezapomeňte však o tomto opatření žáky informovat a nezneužívat toho. Buďte vzorem vhodného užívání moderních technologií. Pracujte na povědomí žáků o rizikovém chování na internetu. Zašleňte témata spojená s rizikovým chováním na internetu i do výuky. Ředitelé škol by měli mít na paměti, že je důležité o této problematice vzdělávat i pedagogy. Seznamte žáky s aplikací Nenech to být. Žáci tam mohou anonymně informovat o tom, že na jejich škole nebo dokonce v jejich třídě probíhá šikana či kyberšikana a kdo je její obětí. Některé školy se ohánějí argumentem, že pokud kyberšikana probíhá mimo budovu školy nebo mimo školní akci, pak to není problém školy. Nicméně stanovisko Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy v České republice, definované v metodických pokynech a doporučeních pro řešení rizikových komunikačních jevů ve škole a jejich prevenci, hovoří jasně. Škola by se kyberšikanou měla zabývat vždy, když se o ní dozví. Co tedy škola může udělat? Podpořit oběť a zajistit bezpečí. Oběť prožívá velmi těžkou situaci. Je důležité správné nabídnutí podpory. Poté, co je oběť schopna spolupracovat, je třeba zajistit, aby kyberšikana dále nepokračovala. Tedy odstranit závadný obsah z internetu. Například smazat videa, která oběť ponižují, odstranit závadné fotografie, zablokovat profil pachatele a tak dále. Toto lze provádět v součinnosti s IT odborníkem, poskytovatelem dané online služby, administrátory služby a podobně. Zajistit co nejvíce důkazních materiálů. Před samotným smazáním materiálu je však nutné zajistit dostatek důkazů. Nejlépe použitím klávesy Print Screen, kterou naleznete zde na vaší klávesnici. Pak už stačí jen otevřít malování, zmáčknout CTRL a obrázek si uložit. Měli byste se pokusit zjistit, kde incident probíhal. Jak dlouho trval, kdo se do něj zapojil, jaký dopad měl na oběť a jakými technickými prostředky lze útok zastavit. Stejně jako u tradiční šikany je o incidentu nutné informovat rodiče oběti i rodiče agresora. Poučme rodiče o tom, jaký bude postup řešení na úrovni školy, případně o tom, že daný případ kyberšikany nespadá do kompetence školy a že je možné využít například právních služeb. Zkonzultovat řešení s dalšími institucemi. V některých případech je raději vhodné postup řešení a zejména zvolené tresty skonzultovat s dalšími subjekty, s řizovatelem školy, případně Českou školní inspekcí a dalšími institucemi. Žádat konečný verdikt a informace. Po vyšetření celé situace je nutné trvat na konečném stanovisku všech zainteresovaných institucí, jako jsou Policie České republiky, OSPOD, Pedagogicko-psychologická poradna a další. Zvolit odpovídající opatření. Je nezbytné, aby škola při trestání agresorů postupovala v souladu se školním řádem v kombinaci s dalšími strategickými dokumenty školy, jako je například krizový plán, minimální preventivní program školy a podobně. Při určení trestu využíváme možnosti nabízených ve scénáři pro řešení tradiční šikany. Řešit tak obtížnou situaci samozřejmě není vůbec snadné, ale nejste na to sami. Pokud jste na pochybách, zda při řešení této obtížné situace jednáte správně, můžete kontaktovat organizaci e-bezpečí. Tito odborníci vám poradí a budete tak mít jistotu, že neuděláte chybu. Hlavně se nebojte kyberšikaně postavit. Můžete tím někomu zachránit i život. Pojďme na stránky e-bezpečí nahlédnout společně. Hned v prvním videu na hlavní straně můžete narazit na rozhovor s Kamilem Kopeckým, zakladatel a vedoucí projektu eBezpečí Univerzity Palackého. Vystupuje zde jako host prvního dílu videopodcastu s názvem Máma a táta na síti, který je o digitálním rodičovství. Tímto podcastem provází herečka Ester Geislerová a Matouš Ruml jako rodiče nejen letých dětí. O tom, že stojí za to si stránku pěkně prolistovat, svědčí i nominace e-bezpečí na cenu Křišťálová lupa 2021 v sekci Veřejně prospěšná služba cena České televize. Pokud byste se rádi informovali o tom, jak funguje bezpečná školní infrastruktura, jak naplánovat bezpečnostní politiku a bezpečnostní ICT checklist, tak určitě koukněte na edukační videa, které pro vás připravil Ministerstvo vnitra, Národní pedagogický institut a Univerzita Palackého v Olomouci. V sekci pro učitele naleznete metodiku, jak pracovat s filmem v síti a také s filmem hory. Jak zabezpečovat online výuku a spoustu dalších metodických návodů pro učitele na výukové aktivity. V rámci tématu, o kterém si dnes povídáme, určitě koukněte na kybernetickou šikanu. Návodu, jak s blízkými tématy pracovat ve škole, je tu ale mnohem více. Naleznete zde také přehledové listy projektu Buď v bezpečí, realizované policejním prezidentem České republiky a projektem e-bezpečí. Mezi výzkumnými zprávami můžeme nalézt také studii z roku 2016, která se věnovala kyberšikaně učitelů, ale spoustu dalších zajímavých studií. Jedinečný interaktivní online kurz pro žáky Buď sejv na internetu naleznete pod touto ikonou. Stránka dále nabízí spoustu zajímavých a inspirativních informací, které si zde můžete na stránce e-bezpečí prostudovat.